Tak. A chyť se mě. Princezno. Tak, Julie. Tak kde jste? Tak teď ty. Je, víte, co budeme si hrát s kroužkama? Ne. Jo. Ano. Tak princezno, vidíte. A hop. No tak, princezno, ještě jednou. Hop. No, vidíte. Tak já. Hop. A já. A hop. A teď já. A hop. A hop. A hop. A naposled. Hop. Princezno, hop. Výborně. Hop. Hop. No, princezno. Hop. No, tak princezno. Mě to nebaví, hrajte si sami. Tak si budeme hrát s balonem. Ano. Hop. Já. Hop, princezno. Co pak jsem malá, to mě taky nebaví. Já vím, co vás baví. Jenže to... Jenže to, co vás baví, se pro princeznu vůbec nehodí. A co se, milé dvorní dámy, pro mne vůbec nehodí? No jen to řekněte, nebojte se. No, právě to... To vaše... To, ale však vy to víte moc dobře. Na minutu přesně. Tak jestli myslíte právě tohle, tak s tím si nedělejte hlavu, mé milé dvorní dámy. A nezapomeňte jako vždycky. Nikomu ani muk. Když vám se to řekne, princezno. Princezno Hortenzie, to přece nejde. No, víte, co by se stalo, Kdyby se pan král dozvěděl. že vy a Věnek... Už teď se mi třesou nohy a srdce mi vydechává. I mě je strachy na nic. Ne, princezno, to už po nás nemůžete chtít. Vy jste ale, že se nestydíte. To jsem si nemyslela, že mám tak zbabělé dvorní dámy. No to, berušky moje, zmužte se. Teď, co já bych si bez vás počala? Však vy dáte dobrý pozor, aby se tatínek nic nedozvěděl. Tak zatím pa. A počkejte tu na mě, ať jsme včas na večeři. Vždycky člověka dopálí, ale zlobit se na ní nemůžu. Já taky ne. Kdybych byla tak zamilovaná jako ona, chovala bych se stejně nekrálovsky. To řekni. No já ne, ty to řekni. To řekni, tak ty. Hned jak zazvonili k večeři, vyběhli jsme s princeznou z komnaty. Velmi jsme pospíchali. Ano, aby vaše veličenstva nemusela čekat. Jenže princezna najednou... Jejím jasnost totiž. Zrovna na schodišti? Ano, na posledním schodě... Tak dovím se konečně, kde je princezna. Princezna upadla. Proboha, zlomila si nohu. Ne, jenom kramflíček. Musela se uhodit. A teď tam bezmocně leží chudinka moje malá. Okamžitě zavolejte zámeckého lékaře. Ne, neleží vaše výsosti, protože... Ona se přezouvá. Cože dělá? No, přezouvala. Ano, a nemůže si rozhodnout, jaké si veme střevíčky, jestli lakové, nebo hedvábné, Nebo ty se stříbrnou přeskou. No, to na ní musíme počkat. Do prčic, já mám hlad. Věnku nejsou tady.
naštěstí leží moje sukně. Jestli žalovali tatínkovi, tak je roztrhnu. Jen aby neroztrhl pan král vás, princezno. Co pak se to sluší, aby se královská dcera proháněla na koni s obyčejným štolbou až do smrákání, v sedle jako chlap? Podívej, první hvězdička. Pojď, budem si rychle něco přát. To se prý určitě splní. Přej si první. Až po vás, jasnosti. Tak víš co? Hádej, co si chci přát. Aby vás příště kopítko neschodil se sedla. Ty jsi! Náhodou je to tvoje vina. Špatně si ho osedlal. Ale kdybyste seděla v sedle pevněji, tak... Co? Teda... Chtěl jsem říci, že málo který jezdec by nespadl z tak špatně osedlaného koně. Jste moc nadaná žačka, princezna Hortenzie. Myslím, že vás už víc nemohu naučit. Ne, to ne. Já rozhodně potřebuju, abychom si dali cvičnou jízdu hned zase zítra. Tak dobře. Tak řekni pod tou první hvězdičkou, co by si nejvíc přál. Kdybyste byla obyčejná dívka a ne princezna s tak vznešeným jménem, tak bych si přál, abyste se stala mojí ženou. Ale protože vím, že obyčejný podkoní má vědět, že žádná hvězda mu nemůže splnit tak nesplnitelné přání, nepřeju si radši nic. Ale já tě mám taky ráda. Už musím běžet. Tak zítra. Zítra. Ale jedině tehdy bude-li kopítko řádně osedlán. Spolehněte se, jasnosti. Věnku, můžeš mi dát docela malou hubičku na rozloučenou, dokud svítí ta první hvězdička. Můžu. Teď už toho mám právě dost. Do půlnoci čekat nebudu. Jenom jestli se princezně přece jenom něco nestane. Zlomený kramflíček snad není žádné neštěstí. Ať nosí na stůl. Mohli bychom si aspoň popřát dobrou chuť. Dobrou chuť. Zajisté, má drahá. Tak tedy dobrou chuť. Co pak máme dobrého? Mám hrozitánský hlad. Tak moment. Řekni nám laskavě, pro jaké střevíčky ses nakonec rozhodla. Pro ty lakové, nebo pro ty hedvábné, nebo pro ty... Se stříbrnou Se stříbrnou přeskou. Tak bude to. Tyhle jsou moc pohodlné, tatínku. Tyhle jsou moc pohodlné. Nesnaž se mi nic namlouvat, vím všechno. Proboha, co všechno? Vaše dcera, drahá Choti, jezdí na koni.
Hortenzio, holčičko, vždyť by ses nemohla zabít. Co by se zabíjela, jezdí docela slušně. Ale s kým jezdí? To je vrchol opovážlivosti a nehoráznosti. S pomocníkem vrchního štolby, s tím mladým klukem. A jaké na něho dělá zamilované oči. No to snad ne. Ale ano, nejsem slepý ani hluchý. Jestli tatínku žalovali moje dvorní dámy, tak... To právě měli, jenže to neudělali. Kdyby si aspoň vybrala jiného koně. Kopýtko je můj nejoblíbenější. Představte si, má drahá, že už mi druhý den na projížďku sedlají tu Herku Hnědku. Jestli jde o kopýtko, tatínku, budeme klidně s Věnkem jezdit na jiném koni. Nebudete jezdit na žádném koni a hlavně nebudete jezdit spolu. Ale to... Je to obyčejný podkoní. Už se s ním neuvidíš. Tatínku... Je to jasné? Ze své komnaty nevytáhneš paty. To přece nemůžeš udělat. Ani slovo. A už se tě tu nevidím. A žádnou večeři. A dvorní dámy alou do kuchyně škrabat brambory. To je ještě malý trest za to, že jste jí ty zálety kryli. Tak bude co? Šup, šup! Tím jsem skončil. A hlad mě taky přešel. Odneste to! To je hrůza. Takové neštěstí, co si počneme? Tak je pak neštěstí. Štěstí je to, protože jsme na to přišli včas. Teď prostě rychle princeznu Hortenzii provdáme a bude pokoj. Vidíte, to mě nenapadlo. Vy jste prostě hlavička, můj drahý. Koláčku. Ale ne, přestaň už konečně plakat. Jak budeš vypadat zítra na zásnubním plese? Vezmi si koláček. Nechci. A na žádný zástupní ples nepůjdu. Ale proč pak bys nešla? Víš, jaká to bude krása? Jsou pozváni všichni urození a znešení princové z celého širokého a dalekého okolí. A ty si na tom plese vybereš toho nejznešenějšího a nejkrásnějšího. A potom bude slavná svatba. Já jsem se také nechtěla vdávat, ale víš sama, jak jsme teď s tatínkem šťastní. Vezmeš si ty růžové nebo ty bílé šatičky? Ani růžové, ani bílé. A za žádného prince se vdávat nebudu. Nepřej si tatínka, až mu řeknu, jak se chováš. Maminko, počkej. Víš, kdybych tu měla své dvorní dámy, mohla bych si s nimi trošku povídat. A taky by mi poradili, jak se mám na zítřek učesat. No vidíš, to je nápad. Hned řeknu panu králi, aby je dal propustit z královské kuchyně. Uvidí, že se všechno v dobré obrátí. A vezmi si koláč. Jak se můžete tak klidně spát, když mi jde o život? Nemáte taky chuť, princezno? Dante si koláče. Chuť nemám a koláče nechci. Proč pak asi myslíte, že jsem vás vysvobodila ze služby v zámecké kuchyni? Protože vám bylo líto, že tam trpíme kvůli vám. Ano. Něco na tom je. Ale hlavně potřebuju, abyste běželi za Věnkem a řekli mu, že se mám vdávat. Ale tomu bude asi hrozně líto. Chci, abyste mu řekli, že se mám vdávat. Ale že se vdávat nechci. Aha. Že mi musí nějak poradit. Něco vymyslet, protože mám ráda jenom jeho. Žádného vznešeného prince si nevezmu. Ale
To bude hrozně nebezpečné, princezno Hortenzie. Ano, kdyby se dozvěděl pan král, že jsme vám zase udělali takovou službu. Skončíme ve vězení a ne v královské kuchyni. Jo. Tak vy mi nechcete pomoct. Zkusíme to, princezno Hortenzie. I když se moc bojíme. Že byste ze strachu ztratili chuť k jídlu, to se říct nedá. Doufám, že jim Vínek poradí, jak obměkčit mého otce. Je tam. Dolů! Tak ležte dolů. Ale jak? No, pojď tam. Tak co se zase děje? Kde je Hortenzie? Všechno je v pořádku. Co nevidět, jí přivedou dvorní dámy. Pánové, jak princezna vejde a sluhové vpustí vznešené hosty, začnete hrát, jasné? Co tady dělá to zvíře? To není zvíře, vaše veličenstvo. To je princezna Hortenzie. Pro pane krále, omdlívám. Co to má znamenat? Hned jak jsme princeznu, která se velmi těšila na svůj zásnubní ples, Oblékali do jejich růžových šatů a já jsem jí ještě přičísla ty její krásné zlaté kudrlinky. vypadala krásně, jako víla. Jenomže najednou se nám přímo pod rukama proměnila v tuhle kočku. Tak je taky hezká, že? No. Jenže není to ono, že? Ale my opravdu nevíme, jak se to všechno mohlo stát. Hortenzie, podívej se na maminku, maminka je u tebe. Kdo jenom přivolal tyhle šredné čáry na náš vznešený dům? Taková ostuda. To byste ji nutil do vdávání. A Hortenzie se vdávat nechtěla, máte ji na svědomí. Naše jediné dítě. Omdlívám. Uklidněte se, má drahá, jsou tady lidi. Vy dva, oznamte vznešeným princům, že se zásnubní ples nekoná, protože princezna Hortenzie náhle onemocněla. A vy si zbalte fidlátka a upalujte ze zámku. A držte jazyk za zuby. Ovšem, co jste tady viděli, jinak si vás najdu. A to víte, že máme vězení prázdné. Pojďte, veličenstvo. Veličenstvo. Budu muset svolat všechny věhlasné kouzelníky, doktory, šarlatány. A zase budeš naše hodná a poslušná dceruška.
Vousy mají. Ale rozumím chyby. Čím jsme si jen zasloužili takové utrpení? Už můžu. No. Tak co, jak to vypadá? Dobře. Lékaři a kouzelníci už se nehrnou. A pan král? A pan král má strašlivý strach, že zůstanete navždy kočičkou. Tak to by se mi tedy nechtělo. A nesmějte se pořád. Já už to dlouho nevydržím pod tou postelí. Jsem celá rozlámaná, všecko mě bolí. Hned teď se seberete a poběžíte za věnkem. Ale to by mohlo být velmi nebezpečné, princezno Hortenzie. Kdyby nás potkal pan král a zeptal se nás, kam běžíme. No, tak co bychom mu řekli? No? Poběžíte tak chytře a tajně, že vás nikdo nepotká. Řekněte věnkovi, že ten jeho nápad s kočkou byl moc dobrý, ale že už kočkou být nechci. Už chci být jeho manželkou. Co? No ať si rychle vymyslí, jak to zařídit. Co stojíte jak solné sloupy a koukáte? Pospěšte si. A vyřiďte věnkovi, že mu posílám hubičku. To je práce. Tak co, Hortenzie? Holčičko, chceš mlíčko? Nebo radši sladkou smetanu? Já už se na to nemůžu dívat. Přece má jediná dcera nebude do konce života pít mlíčko a chytat myši. Jak to vypadá, tak už asi bude. Když žádný z těch učenců nedokázal vrátit lidskou podobu. Protože to zatím byli sami šarlatáni, neumětelové a podvodníci. Děvčata, běžte se zeptat, kolik učenců se dnes pokusí vysvobodit naši princeznu. Ani jediný. Cože? Víme to docela přesně, vaše veličenstvo. Nepřihlásil se nikdo, komu by se chtělo do vysvobozování princezny Hortenzie? Totiž až na jednoho člověka. No tak ho okamžitě zavolejte. Ale má to jeden háček. Jaký háček? Veliký. On to totiž není princ, ani mudrc, ani nikdo urozeného rodu. A vy jste zakázal, aby se princezna s někým takovým kdy setkala. No tak ten zákaz prostě porušíme. Jde přece o naše jediné dítě. A jestli jí ten dotyčný dokáže uzdravit? To se mi nechce líbit. Ale pokusit se o to může. Musí se o to pokusit. Slibte mu všechno, co bude chtít. Nic takového. To by tak hrálo. Aby se mu nakonec podařilo princeznu Hortenzii odčarovat a on požádá o její ruku. Ano. Cože? Ne. Jednou je to královská dcera, tak se nezahodí s žádným chudákem. Ne. Ano. Vy nemáte kouska citu v těle. Co se děje? Nejen, že mě tatínek chtěl provdat za nějakého strašného urozence, ale on by měl dokonce radši na dosmrti místo dcery kočku, než aby mě vyléčil někdo neurozený. Co? No jo, ale já už teď nemůžu udělat vůbec nic. Ale můžeš, jestli ovšem chceš. Chci, ale nevím co. No co kdyby se kočka Ale princezna. na čas zatoulala. Prostě se ze zámku ztratí,
Bude to pro pana krále velké leknutí. A spravedlivý trest? A až bude náležitě potrestaný, Tak vám přijdeme říct, že už mu asi nebude vadit ten tvůj neurozený původ. A my se zase konečně můžeme projet na Kopítkovi. No proč ne? Už se mu po vás moc stýskalo, princezno Hortenzie. Prosím. Nechali nám tady kočku. Kde? Kde? Tady. A... Tak, Čičinko, a utíkej. Běž, hodně daleko. Běž, ať tě tu nikdo nepotká. A je to. To už se nedá vydržet. Bezmála týden jsem neviděla svoji milovanou holčičku. Kde pak asi je? Co asi papa? Myši. Fuj. Doba měla tu nejsladší smetanu a nejlibovější masíčko. Přece se musí najít. To není možné, abychom už nikdy neviděli naše jediné dítě. To by nebylo spravedlivé. Dělejte něco, prosím vás. A nedělám snad? Dal jsem vyhlásit po celém království, že ten, kdo naši kočku, totiž naši princeznu, zkrátka kdo ji vysvobodí, že ode mě dostane, co bude chtít. Je to mnohem víc, než si naše umíněná dceruška zaslouží. A dal jste také vyhlásit, že to nemusí být urozený člověk? A to jsem dal také vyhlásit. Nic jiného mi totiž nezbývalo, když nechci, aby naše jediná dcera... Proboha, co? Dej o život? Ale ne, nic takového. Řekl bych, že nestačíme napočítat do 5 a naše dceruška bude vysvobozená. Když byste měl pravdu. Schválně, zkuste si to. 1, 2, 3, 4. Pane králi, paní královno, stal se zázrak. Hádejte, co se stalo. V zámeckém parku jsme našli tenhle košík pro kočičku. A u toho košíčku? Hádejte koho. A s kým? Vidíte to? Ano. Naše Hortenzie se nám vrátila, už to není kočička, ale moje krásná dceruška, holčičko moje. No, vydá. A co pak chce pomocník vrchního štolby za vysvobození naší princezny? Rád bych požádal o ruku vaší dcery, pane králi. A když řeknu ne? Když nesplníš to, co se dal vyhlásit, tatínku, Vínek mě zase zakleje v kočku. No docela rád bych viděl, jak se dá princezna zaklít v kočku. Ukažte nám, mládenče, jak se to dělá. Maminko! Ale neboj se, holčičko. On tatínek jenom žertuje. On dobře ví, že se královské slovo musí dodržet, ne? Tak si měj, co jsi chtěla. Ale pamatuj si, že je to naposledy, co jsi prosadila svoji vůli. Doufám, že víš, co děláš, když si bereš kouzelníka. Na kolena. Tak ať se máte rádi, ať jste spolu šťastní. Nic takového, až po svatbě. Celá naše princezna Hortenzie. Dejte ji do košíčku, ať si vás odpočine. Ty jsi to věděl, tatínku. Lhát se nemá, princezno.
vím, tatínku. Zatím tomu moc nerozumím, ale o tu kočičku se v každém případě postaráme. Kdo ví, jestli to není zase nějaká zakletá princezna? Pojďte, má drahá. Já se vám to pokusím vysvětlit.